Dobrý den, jsme v základní škole Slatiňany a jdeme se podívat do 7. třídy na třídnické hodiny, které vede pan učitel třídní Vojtěch Vašek a s tím si teď popovídáme, co nás čeká. Dobrý den. Dobrý den. Jaké téma máte připravené v třídnických hodinách a jaké aktivity můžeme vidět? Dnes nás čeká téma emoce, což je téma, který probíráme momentálně i ve výchově občanství. Bude to tedy navazovat na minulé hodiny s tím, že dnes se zaměříme na sebepoznávání a prožívání emocí vlastním tělem. Aktivity, které nás budou čekat, budou dnes dvě. První část, takové osvojení si toho, připomenutí si toho, co jsou emoce, bude pantomima, kdy je cílem, aby žáci si uvědomili, jak složité, jak jednoduché je poznat emoce na cizím člověku. Druhé téma nebo druhá aktivita už bude zakreslování si prožívání vlastních emocí do svého vlastního těla. Nás dneska čeká téma emocí, kterými už jsme začali i v rámci výchovy k občanství, to znamená, už jsme se s ním seznámili. Dneska navážeme trošku na to, na nějaký konkrétní emoce. Minule jsme si říkali nějak obecně, co to ty emoce jsou. Co jsou ty emoce? Tak povídej. Pocity. Jsou to ty pocity, to, co cítíme, to, co se v nás odehrává. A my dneska nás bude čekat nějaká ta skupinová práce, jejím cílem bude poznávat, naučit se poznávat pocity u druhých a potom i to, jak ty pocity ovládají nás konkrétně. Bude nás čekat ta skupinová práce, tím pádem připomínám, že v rámci hnízd platí pravidlo půlmetrového hlasu. Jo? Je potřeba, aby vás slyšeli opravdu pouze vaši spolužáci v hnízdě, aby to tady nebylo na celou třídu. Další respektují názory a všechno, co dělají naši spolužáci. To jsou asi ty dvě nejzákladnější pravidla, se kterými dneska budeme pracovat. První aktivita, která nás čeká, má za cíl, aby jsme se ukázali, jak rozpoznat emoce u druhých lidí. Vy si vyzkoušíte pantomimu. Každá skupina před sebe dostane 4 lístečky. Dávám je bílou stranu nahoru. Každý z vás si vezme jeden z těch lístečků. A potom promyslí si, jakým stylem, ale v tom hnízdě předvede ostatním pomocí pantomimy tu emoci, která tam je napsaná. V tuhle chvíli by mě zajímalo, jak obtížné pro vás bylo určit tu emoci, kterou stvárnil někdo z vašich spolužáků. To znamená, nebylo to těžký, bylo. Super. My se totiž dostáváme k tomu, že pro nás je kolikrát paradoxně mnohem jednodušší určit emoci, kterou prožívá někdo jiný, než tu, kterou prožíváme my sami. A my se dostáváme teď k druhému cíli dnešní hodiny, a to je uvědomění si svých vlastních emocí, ale zejména jejich projevu. Co k tomu budeme potřebovat? Budeme k tomu potřebovat papír, tušku a pastelky. Bylo by dobré, aby každý z vás měl po ruce alespoň 4 různé barvy. Nakreslíte obrys postavy sami sebe. Jo, to znamená, tělo bude pouze obrys, ale zaměřte se i na délku vlasů. Ta postava by měla mít všech 10 prstů. U nohou to můžete vynechat botama, ale kreslíte sami sebe. Měly by tam jasně patrné oči, jasně patrné nos, jasně patrná ústa. 5 prstů na jedné ruce, 5 prstů na druhý. Připomínám pravidlo z výchovy k občanství, pokud někomu to bude nepříjemný, může se zvednout, odejít na chodbu.
V tuhle chvíli už se ponoříme do vašich vlastních emocí. Každá skupinka měla 4 stejné emoce. Strach, vztek, smutek, radost. Říkali jste, že pro vás bylo poměrně snadné to poznat. Vyzkoušíme si teď aktivitu, kdy se budete snažit, nebo já se vás budu snažit vyvolat tu emoci, ten pocit, který jste už jednou znázorňovali. Na vás bude snažit si ten pocit co nejlíp představit. Pokud někomu pomůže mít zavřený oči, klidně si je zavřete. A my se potom ve chvíli, kdy si to představíte, tak bude následovat ten další krok s těma pastelkami. Znovu připomínám, tady to je osobní část aktivity. To znamená, pokud sedíte v hnízdě a nechcete, aby vám někdo koukal pod ruku, můžete se ke spolužákům natočit bokem. Můžete si pracovat. Pokud někomu úplně pomůže, chce být sám, klidně si může sednout ke katedře nebo zvolit jiné místo. Tak, v tuhle chvíli vás poprosím, odložte tušky, odložte pastelky. V klidu se opřete. A zkuste si vzpomenout na libovolnou situaci z vašeho života, kdy jste se opravdu báli, kdy jste měli strach. Zkuste si vybavit tu situaci, kdy opravdu ten strach vám začal prostupovat tělem. Co se dělo, když jste cítili strach? Kdy ten strach vám je prostupoval. A následuje první úkol s pastelkou. Vyberte si takovou pastelku z těch, které máte připravené, které vám budou připomínat strach. A do té své postavičky si vybarvěte to místo svého těla, kde se vám ten strach projevuje. Až to budete mít, tak si tou barvičkou udělejte vedle té své postavičky puntík a napište si k tomu slovo strach. Může to být cokoliv z vašeho života, může to být něco z posledního týdne, kdy opravdu jste cítili velký smutek, kdy jste propadali skepsy a kdy jste si třeba připadali, že jste na všechno úplně sami. Jiná barva, zakreslete si do těla. Kde konkrétně vám ten pocit smutku na tom těle se projevil. Vzpomeňte si na událost, která vás opravdu rozčílila. Zakreslujete pocit vzteku barvou, která vám nejvíc připomíná. Zbývá snažit si vybavit opravdu nějakou radostnou událost. Něco, co vás velmi potěšilo. Něco, kdy jste si připadali jako nejšťastnější člověk na světě. Teď se vás přerušilo v aktivitě, kterou vám vlastně i nakážu, protože další část je, že budete sdílet v rámci toho svého hnízda. Zkuste si porovnat, jestli je to shodný, to, kde vám to tělo dává najevo ty emoce. Samozřejmě tady, pokud někdo nechce, nemusí v rámci toho hnízda to si to pozdílet. Ale porovnejte si, jestli ty emoce prožíváte stejnými částmi těla, jestli se tam něco liší. Která emoce je třeba nejvíc rozporuplná v rámci té vaší skupiny, to znamená, že se nejvíc rozcházíte v tom, čím ji prožíváte. Tak, máte na to zhruba 3 minuty. A prožívám to nohama. Jo. A další. To má dost, to má úplně šlávek a takovou hůta a dala volna dalina a poslala do konstarenční ligy. A to je prostě, no. A potom jako počím, že jo? No. Tak zažívám vejsko, jak všude, hodně kou. A já dost. Když jsem jednou za rok šťastnej, tak to je. Celým těla, i mimo. Mojím duchu. V tuhle chvíli přecházíme k té části, kdy budeme už ne sdílet v hnízdech, ale budeme sdílet
otevřeně před celou třídou, takže kdo chce, může se zapojit, budu rád, když se mnou budete mluvit. A moje otázka může být zdánlivě velmi jednoduchá, ale k čemu nám je, že poznáme, jak emoce v našem těle fungují, jak se projevují? Tak, Štěpo. Tak je radost, jako že se jako těšíme, že nás jako těle vnitř, jako že jsme šťastní, že jsme jako lehčí, mě přijde. Mm-hmm. A k čemu to je dobrý? Proč se to učíme poznávat? Tomé? Protože u těch horších emocí, že se na to budeme moc to připravit. Že se na to budeme moct připravit. Míšo, k čemu to je dobrý? Já si myslím, že to je dobrý, když třeba máme ten vztek, tak víme, že se potřebujeme třeba něčem, potřebujeme se třeba vymlátit, tak aby jsme, tak se s tím, že se potřebujeme vymlátit, tak aby jsme vlastně ty ruce ovládli. Mm-hmm. Super, děkuju. Na ty? Ve smyslu stejný jako Míša tak říkal, prostě se nám všichni ovládat, třeba trošku to nějak přibrzdit, no, super. Nějak tak jakoby. Kdo z vás měl vztek v rámci rukou? Jo. Já si myslím, že všechno, co tady zaznělo, bylo naprosto přesně. Je to pro nás důležitý proto, že my, když už víme, kudy nám ty emoce jdou na povrch, tak my tu část těla, pokud si tu emoci nemůžeme dovolit ventilovat, protože jsme někde ve společnosti nebo podobně, tak tu emoci můžeme omezit. Já si velmi často tady v hodině hraju s rukama. Proč? Brání mi to vlastně v tom, abych udělal něco, co nechci udělat. Ale pozor, my se tady bavíme o tom steku. Já třeba tady mám smutek v krku. Ono občas se nám stane, že jsme smutný, ale zároveň u toho potřebujeme mluvit. A pokud nám nějaká emoce se prodírá krkem, tak nám to třeba znepříjemní to mluvení. Co můžu udělat? U vzteku ty ruce začnu s nima hýbat a ulevím to. Jak to udělám se smutkem? Nadechovat se, jakoby víc. No. Výborně. Dýchat. Co dál můžu udělat? No... snažit se jakoby uklidnit říct, že to bude dobrý čas, uklidnit se prostě. Aha, Štěpa. Tak se dám říkat, tak to dechový cvičení. Aha, jsme u toho dýchání. Co prakticky můžu udělat téměř kdykoliv a stačí mi k tomu... Napít se. Prostě ten krk, nějak rozpohybovat ten krk. Kolik máme emocí? Hodně. To nepočítám. Hodně. Každý je má jinak přece. My jsme si dneska nějakým způsobem zmapovali 4 emoce. 4, které bychom mohli považovat za takový ty nejběžnější. Pokud jste viděli film v hlavě, tak víte, že všechny 4 tam zastoupeny byly. Plus nechuť. Nechtěl jsem tady ve vás vyvolávat nějakou nechuť, trošku jsem se bál. Ale pokud by vás opravdu zajímalo, co vaše tělo dělá při jakýchkoliv emocí, tak tady to byla aktivita, kterou si můžete v klidu udělat i doma. Klidně vyzvěte rodiče, jestli by si to neudělali s váma. A aspoň uvidíte, když se rodiče na vás začnou rozčilovat, na co si dát pozor. Jo, a podobně. Nebo uvidíte, že když někdo udělá nějaké gesto, tak to vlastně může znamenat úplně něco jiného, než si myslíte vy. Na to nám sloužila ta reflexe v rámci těch skupin, kdy jste mohli zjistit, že někdo prostě ty emoce projevuje v jiné části těla než vy. Myslím si, že bylo fajn se podívat, vlastně vžít se do těch svých emocí, nechat si jim projít. A zejména bych vás chtěl ocenit, že jste to opravdu všichni zvládli splnit. Jo, všechny ty kroky. Super, děkuju. Viděli jsme teďka hodinu Vojto vás jako třídního učitele v 7. třídě na téma emoce. A chtěla bych se zeptat, jak dlouho jste třídní této třídy a jak vlastně probíhá i to plánování třídnických hodin.
Třídním učitelem vlastně jsem teď druhým rokem. Je to moje první třída, kdy jsem se přebíral vlastně při přechodu na druhý stupeň s tím, že už poslední rok na prvním stupni do té páté třídy jsem je chodil navštěvovat na párové hodiny s bývalou paní členkou třídní. Takže jsme se poznávali jako v průběhu celé té páté třídy, kde nám do toho vstoupila distanční výuka, tam se to trošku omezilo, ale už v té páté třídě jsem si mě absolvoval několik výletů. Příprava témat na třídnické hodiny většinou vychází z nějakých aktuálních potřeb, kdy vlastně se snažíme reagovat na nějaké témata, která se buď to řeší v rámci celé školy nebo i v rámci naší třídy. Přichází k tomu, do toho velmi často třeba i propojení s jinými předměty, kdy dostanou nějakou informaci o tom, že v některém předmětu třeba žáci nepracují tak, jak by měli. Případně pokud se jedná o můj předmět, tak si tou třídnickou hodinou můžou vypomoci v tom, abychom se lépe poznali a podobně. To byl i tenhle případ. To jsem se chtěla zeptat, proč tedy emoce? Proč jste zvolil téma emocí? V rámci výchovy k občanství jsme vlastně v tématu život ve škole a při zmapování toho, co pro žáky škola znamená, se velmi často na tabuli objevovala slova, která vlastně mě vedla k tomu, že těm emocím je potřeba se věnovat. První, co jsme museli vlastně nějak ošetřit, tak to byly ty vztahy. Jo? Že vlastně ty vztahy, oni hodně často komentovali, že vztahy ve třídě jsou takový a takový, takže z toho důvodu jsem si vlastně začal vyhodnocovat, jak tomu, jak předcházet třeba konfliktům, a právě cesta na sebepoznání v rámci těch emocí byla jedna z těch variant, kterou jsem se chtěl dát. Vy jste mluvil i o tom, že vlastně, když jste přebíral tu třídu v šesté třídě, tak byli žáci problémovější než dneska, že jste se museli věnovat nějakým pravidlům. I na to navazují asi i ty jejich pocity, protože je nějaká změna a určitě i změna s příchodem ukrajinských žáků, který tady dva máte ve třídě. Můžete to víc popsat? Na začátku šestý třídy se nám tady trošku vztahy, dalo by se říct, rozbily. To, co tady budovala bývalá pančoka třídní, tak vlastně bylo přerušeno tou covidovou situací. Potom nám začal nový školní rok, přišly nové žačky z jiných škol a vlastně vygradovalo to v to, že žáci si začali hledat znovu pozici v té třídě, v tom kolektivu. Proběhlo několik vlastně nepříjemných situací, které jsme museli řešit. Vždycky se to podařilo vyřešit interně, což vlastně bylo znamení toho, že jsme na dobré cestě. A potom vlastně ta práce s těmi pravidly nás provázela poměrně dlouhou dobu. Třída je hodně živá. Ona vlastně ty pravidla je potřeba, aby si vlastně stanovili sami. To jsem si vyzkoušel velmi rychle, že pokud přinesu nějaká pravidla já, tak i když to jsou pravidla, která by jim třeba nevadila, tak jdou automaticky do opozice, nebo šli do opozice. Museli jsme tedy volit cesty, kdy ty pravidla vlastně si k ním došly sami nějakým způsobem a to opravdu zabralo velkou část třídnických hodin v loňském roce. Letos už máme víc prostoru na to věnovat se vlastně těm vlastně jejich postavení v té třídě, už konkrétním žákům a individualizovat. Uhum. My jsme vlastně viděli na začátku té hodiny, že jste zopakovali ta pravidla, že s nimi děti byly v souladu, dávali zpětnou vazbu, že tomu rozumí. Stejně tak jsme viděli vlastně ty metody stišování třídy, co jsou ty rutiny. Takže je to, co vy jste zavedl jako třídní učitel už před rokem a dodržují to i ostatní učitelé? Jste ve shodě všichni? Tady bych neřekl, že jsem to zavedl já. Stišování pomocí ruky, to je vlastně věc, kterou tady na škole používáme vesměs všichni učitelé. Začíná to už na prvním stupni, kdy vlastně žáci, kteří přijdou na druhý stupeň, tak vlastně to je takový, ve chvíli, kdy se všechno se mění,
že začínají být třeba trošku nervózní ve stresu z toho, že najednou mají víc učitelů a to, tak to je ty takový průsečí, který nám vlastně jde celou tou školou. Zvednutí ruky znamená stišení. Dál ty pravidla, zase spoustu těch pravidel ve spolupráci s kolegy. Není to tak, že bych přišel s tím, že v 7C bude platit tady to pravidlo a kolegové dodržujte ho, ale většinou se právě s kolegy bavíme o tom, jak se jim učí v té třídě a co by bylo potřeba jakoby zavíst. Potom to vlastně v rámci třídnických hodin vlastně předávám té třídě a společně na tom se snažíme nějak pracovat. Uhum. Vy jste vlastně teď řekl, že spolupráce s kolegy reflektujete, i pokud se objeví nějaký problém v jiné hodině, tak vy ho zavedete, nebo to téma, do třídnických hodin. Můžete souhrně říct benefit pro učitele, pokud má pravidelně třídnické hodiny, tak jak vy máte každý týden? Tak, benefitů je spoustu. Během těch třídnických hodin totiž jde opravdu... Je to vlastně režim, ve kterém ty žáci bývají poměrně otevření. Pokud jsou otevření diskuzi, tak vlastně se tam dá vyvodit i spoustu věcí, jejich požadavků, případně nějakých postřehů, které mají oni k výuce. Na druhou stranu, já dostanu informaci od kolegů, že je potřeba něco řešit, můžu to řešit v rámci těch třídnických hodin. Nejde mi to vlastně do hodin klasických, nejde mi to do přestávek. Můžu to vlastně vyřešit během těch třídnických hodin. Pokud není nic k řešení, což bývá vlastně ideální stav, tak můžu zapojovat aktivity, díky kterým můžu vlastně prohlubovat to, na čem chci pracovat. Jo, v šesté třídě to většinou bývá poznávání se navzájem v rámci třídy. V sedmé třídě to bývá zaměřování se právě na ty emoce a vlastně ten vývoj těch vztahů můžeme v tom zmapovat a nahrává to potom velmi dobře tomu, že třeba i zavčas se nechá podchytit, jestli nějaké vztahy jsou třeba ve třídě narušený a jak je potom opečovat, jestli rozesadit někoho a podobně. Mm-hmm. Teď jste vlastně narazil i na takové věci, kterých se možná učitelé bojí, že objeví, že já nevím, u dětí díky třídnickým hodinám zjistí, že začíná nějaká duševní obtíž nebo porucha příjmu potravy nebo další. Vy tady máte možnost, na koho dál se obrátit, nebo jak funguje ta další spolupráce, když vy jako třídní zjistíte, že se něco děje? Máme školního psychologa, který vlastně zrovna v mé třídě ty hodiny navštěvoval poměrně často, zejména v loňském roce. Žáci už jsou naučení, že pokud potřebují za školním psychologem, tak vesměs, pokud v hodině nepíšou nějaký test nebo není to něco stěžejního, tak učitelé je pouští i v rámci vyučování. Další postup, tady máme vlastně metodika prevence, kdybych už měl jako pocit, že to je hodně nad moje síly, tak určitě můžu oslovit vedení školy, případně někoho ze zkušenějších kolegů. Není vlastně tady problém, v tomhle to máme velkou výhodu, že se můžu obrátit prakticky na kohokoliv. A vlastně můžu si i vedení podporuje to třeba i párovou třídnickou hodinu, kdy tu třídnickou hodinu vede někdo jiný a já jako třídní učitel tady můžu pouze stát a pozorovat, vlastně dostat se do té třídy v roli toho pozorovatele, což taky hodně pomáhá. Mm-hmm. Takže to je další benefit pro učitele. To je fajn. Vy máte ty třídnické hodiny pravidelně každý pondělí první vyučovací hodinu. Připravujete si na to plány na celý školní rok nebo nějaký základní stěžení body a komunikujete to s kolegy nebo každý sám za sebe třídní? V tuhle chvíli ta spolupráce není zase tak provázaná. Tady jedeme v praxi téměř každý sám za sebe. Nevím, jak ostatní, já si plány teda nedělám, protože snažím se opravdu ty aktuální témata reflektovat. Mám nějaký zásobník aktivit, který občas použiju, pokud zrovna není co řešit, ale vlastně tady to je v kompetenci vždycky toho třídního, který si stanoví to téma tak, jak je aktuálně potřeba.
Ale vy jste to vlastně popsal, že v šestý třídě je to, jsou to ty vztahy v sedmičce, poznávání tak. Sám sebe. Jde o to, jak ta třída pracuje. Jsou třídy, které přijdou vlastně krásně stmelený třeba z prvního stupně a ty pravidla se dá jenom na ně najet a pokračují dál. Jsou třídy, kde se začne hledat znovu ta hierarchie, takže ty pravidla znovu je potřeba vnést do hry. A vlastně záleží to na té třídě. Pak by mě ještě zajímalo, využíváte i jiný systém, než my jsme viděli tu práci v hnízdech, třeba, že sedíte v kruhu, máte mluvící předměty, tak jak to známe dost často z prvních stupňů, tak jestli i na druhým to tak využívá. Určitě. Narážíme ale na problém s místem, nicméně pokud je potřeba třeba řešit něco hodně osobního pro tu třídu, tak po přestávce před hodinou se zastavím a jenom dám pokyn židle do kruhu, oni už vidí, že lavice odsunou a sedíme v kruhu. Určitě zasedací pořádek se snažíme mít velmi variabilní. Občas, když jdeme hodně do nějakých ještě osobnějších věcí, než co jsme viděli dneska, tak zase rozpouštím hnízda a sedíme vyloženě po dvou, aby jsme zajistili vlastně co nejvíc to soukromí. Uhum. To je důležitý téma, který jste teď zmínil, ten pocit bezpečí. My jsme to i vlastně při té hodině na začátku viděli, že jste zmiňoval, že pokud by někomu bylo nepříjemné to téma, tak dávám signál a odchází. Stejně pak při těch emocích jeden hoch říkal, že už se necítí dobře v těch negativních emocích a reflektoval jste na to. Takže i na to jsou ti žáci zvyklí, že mají možnost opustit třídu, nebo jak to funguje? Ano, tady jsme si jasně stanovili ve chvíli, kdy se bavíme o osobních tématech, tak rozhodně nevyvolávám, nelosuju, mluví ten, kdo chce, pokud někomu to přijde hodně osobní, jediný, co vlastně po něm chci, aby mi dal najevo, že odchází z té třídy, k tomu máme vlastně určená různá gesta, překřížený ruce nad hlavou vlastně znamenají, že žádá o opuštění třídy, kdy pak stačí jenom navázat oční kontakt a gestem on ví, že může odejít. V tuhle tu chvíli vlastně se snažím pracovat nejdřív s tím, že žák se jenom šel nadýchat, ve chvíli, pokud se nevrací třeba další dobu, tak se snažím zadat nějakou samostatnou práci a jdu za ním. Ale rozhodně tam je strašně důležitý právě to, že oni můžou odejít. A musím teda zaklepat, ale podařilo se nám to nastavit tak, že to nezneužívají. Že opravdu to není tak, že teď se chci projít, tak jdu. Ještě by mě zajímala stránka benefitu pro děti, těch třídnických hodin. Jestli vnímáte rozdíl v třídním klimatu, jestli vnímáte i pro jednotlivce nějaký benefit? Záleží na třídě, záleží na vedení. Mluvme o vaší třídě, kterou jsme viděli. Jasně, tak tady u mě si myslím, že to hodně pomohlo v nastavení si nějakých hranic, v pochopení spolužáků, protože v tomhle to mám jako velmi heterogenní třídu, kdy ty spolužáci mají rozdílné zájmy, mají vlastně, každý je úplně jinou osobností a od začátku jsme vlastně je vedu k tomu, nemusíte být kamarádi, důležitý je ale spolu pracovat. Což velmi často narážíme, protože tady, kdybych je nutil k tomu být kamarádi, tak to je zbytečný, to by se obrátilo proti mně. Razíme to různými způsoby, většinou nejčastější je zasedací pořádek, kdy zasedací pořádek vlastně určuju já, oni vědí, že to je na týden, maximálně na 14 dní. A v rámci toho zasedacího pořádku mi mají vlastně dokázat, že jsou schopni spolupracovat s kýmkoliv. Jo, takže ta výhoda pro ty žáky je, že jsou vlastně v kontaktu i se spolužáky, se kterými by se třeba normálně nebavili. Jo, a v rámci tady těch aktivit, těch třídnických, kdy můžeme zapojovat, dneska jsem tam měl, že začíná nejmladší v tom hnízdě, pak tam často dávám třeba začíná ten doma nejvíc sourozenců a podobně. Snažím se odkrývat vlastně to, aby se navzájem poznávali a našli si k sobě alespoň nějakou cestu. To, co mají společné. To, co mají společné. Mm-hmm.
A poslední věc, která by mě zajímala, je příchod těch ukrajinských žáků. Vy ve třídě máte dva hochy, my vlastně tady při těch třídnických hodinách bychom je asi ani nepoznali, protože oba mluví dobře česky a velmi dobře rozumí. Jak probíhalo jejich začleňování? Pomohlo jí v něčem ty třídnické hodiny přijetí vlastně dítěte s cizím jazykem z jiné kultury? Tady si myslím, tady bych spíš mluvil o tom, že to pomohlo třídě, než těm jednotlivým žákům, protože první z nich přišel už vlastně v dubnu minulého roku, kdy to vlastně bylo poměrně čerstvý, bylo tady ještě takový to velký nadšení. Já když jsem požádal, jestli se ho někdo ze třídy ujme, tak byl velký zájem o to, kdo mu bude vlastně dělat takovýho toho průvodce. Tam to probíhalo velmi dobře, to přijetí, začlenění, snažit se překládat, ukázat školu, to jsem vlastně nechal na té třídě. Pozoroval jsem to, jestli není potřeba zasáhnout. Vyhodnotil jsem to tak, že nebylo potřeba zasáhnout, protože ta třída si to zvládla velmi dobře sama ukočírovat. Druhý žák přišel po prázdninách, vlastně od 1. září nastupoval, takže tam to přišlo tak, jako že přišel do nového školního roku. Už ten přechod byl trošku takový plynulejší, dalo by se říct, nebyla to tak velká změna. Zpočátku jsem vlastně kluky nechával sedět spolu, protože tam šlo o to, že ten první byl vlastně už zvyklý na to fungování ve třídě. Je to vlastně i důvod, proč nám tady vzniklo to šestý hnízdo, kdy my vlastně první dva měsíce v tom šestý hnízdě vždycky byli ti dva kluci a točili se kolem nich čtyři čeští spolužáci. Teďkon už to je tak, že i kluky rozhodím mezi ostatní kolektiv a funguje to, myslím si, velmi dobře. Mm-hmm. Takže jste začleňoval i aktivity znovu na poznávání té třídy a těch odlišných hochů, kteří sem přišli, nebo vlastně nových? Určitě. Jo, tam vlastně kdykoliv dojde k nějaké takové změně, tak to poznávání, ono vždycky je něco, co na sobě můžou poznat, a nebo ty skupiny rozdělím tak, že se moc dobře neznají, že se spolu moc nebaví a můžou se poznávat vlastně víc a víc. Zeptám se, třídnické hodiny máte v pondělí první hodinu pravidelně každý týden? Ano, tam v rozvrhově to je takhle jasně daný. Šestý třídy, který nemají třídnické hodiny, tak mají OSV, osobnostní sociální výchovu. Nicméně většinou nebo téměř vždy třídní učitel učí v té třídě i jiné předměty, takže není problém si to prohodit za jakýkoliv jiný předmět, když to potřebujeme navlíknout vlastně na jiné nebo na jinou dobu, na jiný čas. Protože jak jsem zmiňoval, my tady máme třeba školního psychologa, ale on pokud by měl navštěvovat všechny třídnické hodiny, tak v pondělí první hodinu může být pouze na jednom místě. To třeba znamenalo velmi často, že jsem si prohazoval zeměpis za třídnickou hodinu s tím, že tu třídnickou hodinu jsme posouvali kdykoliv do toho týdne, kdy to bylo potřeba řešit. Děkuji moc za rozhovor, děkuji moc za to, že jsme mohli být ve třídě, že jsme viděli takovou krásnou třídnickou hodinu. Děkuji moc. Ráda se stala. Jsme stále ve škole ve Slatňanech, v základní škole ve Slatňanech, ale jsme už teda na jiné budově, kam jsme se přesunuli po třídnické hodině pana učitele Vaška za paní zástupkyní Zuzanou Resslerovou, abychom se doptali na to, jak ve škole mají a nemají třídnické hodiny. Tak dobrý den. Chtěla bych se zeptat, viděli jsme krásnou třídnickou hodinu, chtěla bych se zeptat na to, jak jste vlastně se dopracovali k tomu, že ve škole máte třídnické hodiny, máte pevně v rozvrhu, jak vlastně probíhal ten vývoj? No, tak to je těžká otázka, protože bychom šli možná už dost hluboko do historie. My jsme se o tom bavili s kolegyní a s panem ředitelem a myslíme si, že tím popudem vlastně byla minimalizace šikany, kterou jsme absolvovali už možná před 15 lety, když to ještě bylo jako pilotní projekt. A to nás možná vlastně dokopalo k tomu opravdu toho hrábnout a ty třídnické hodiny do toho systému dát. Protože ta hodina nám prostě supluje ty možnosti, kdy můžeme dopátrávat věci, které se v tom kolektivu dějí.
a zařídit si tak jako preventivní možnost pro to pracovat třeba i s tím, co jsme se naučili na minimalizaci šikany. Takže jsme se k tomu kroku odhodlali a zavedli jsme si to pevně do systému. Je to tak, že na prvním stupni není pevně třídnická hodina v rozvrhu, protože ty podmínky jsou prostě jiné. Paní učitelky si zařazují chvilky o své činnosti s těmi dětmi tak, jak je potřeba, ale je pravidlem, že každé ráno, nejenom začátek týdne, ale každé ráno vlastně začínají na koberci, v komunitním kruhu, zdraví se, povídají si o tom, co ty děti prožily. Takže to je spíš takový jako úvod do toho dne, naladění se, ale zároveň vzbuzení zájmu o toho druhého, učí se naslouchat ty děti, poznávají se, což je prostě základem prevence, zná ty ostatní. V šestce máme trošku jiný systém než na zbytku toho druhého stupně. Sice všechny třídy druhého stupně mají tu třídnickou hodinu první hodinu v pondělí, ale v šestých třídách se to jmenuje OSV, osobnostně sociální výchova. A vzali jsme tu hodinu vlastně z disponibilních hodin a naplňujeme průřezové téma osobnostně sociální výchova. Takže tam se to povedlo. A od sedmé třídy už to potom je opravdu třídnická hodina, v pondělí první vyučovací hodinu. Uhum. Jak vlastně učitelé komunikují o těch tématech, která budou zařazovat do těch třídnických hodin? Je to na vedení, že doporučujete, nebo to necháváte na učitelích, nebo jak je vlastně i motivujete k tomu, aby si nějak rozmýšleli ten plán třídnických hodin? OSVčko má plán daný, tam je vytvořené ŠVP, to znamená, tam jsou daná témata a pracuje se podle toho plánu. I přesto, ale i v tom OSVčku reagujeme na aktuální potřeby těch dětí, protože o tom si myslíme, že ty třídnické hodiny jsou. Reagovat na to, co ta třída potřebuje aktuálně, jaké problémy v té třídě se řeší, ať jsou třeba vztahového charakteru, ale dost často je potřeba vyřešit i věci, které se dějí vůči ostatním učitelům ve třídě a tak dále. No, motivace je, já jako věřím teďka v tuhle chvíli tomu, že všichni rozumí tomu, že má smysl se zabývat třídnickýma hodinama. Co ale musíme dělat, je velká podpora. Protože na vysokých školách nás na to nikdo nepřipravuje, jak učit třídnickou hodinu. Takže se snažíme neustále vyhledávat zdroje vzdělávání pro učitele. Hodně jsme čerpali třeba z Odysseji v předchozích letech, kdy jsme vysílali přímo učitele na pobytové kurzy, vícedenní. Máme externího odborníka, který k nám dojíždí už druhým rokem do školy a šije nám to vlastně na míru, na naše potřeby. Takže si učitelé sami mohou říkat témata, která by chtěli s ním rozpracovat, jak se s tím dá nakládat v těch třídnických hodinách, jak je uvádět, jak reflektovat. Takže nabízíme neustále možnosti, jak se v tom tématu vzdělávat, aby sami věděli, co všechno se dá. Hodně si ty věci sdílíme v rámci sboru, to znamená pravidelně při poradách, které máme jednou za měsíc. Říkáme si, buď se jenom informujeme o tom, co kdo dělá, tam už přichází nějaká inspirace, a nebo potom prostě neformálně u kafe ve sborovně něco řeším ve třídě, jak to děláš ty, co by se s tím dalo dělat. Takže to sdílení napříč sborem je i nejenom při těch třídnických hodinách, ale když se objeví nějaký problém, jaký je doporučení potom pro učitele, když třeba řeší něco, s čím si neví rady, na koho se dál může obrátit nebo kde čerpat tu podporu? Já myslím, že naše učitelé jsou docela zvyklí, pokud si nevědí rady, chodit a ptát se. A nebo využívají kolegy zkušenější, u kterých třeba vědí, že mají s tím tématem nějakou zkušenost. A chodí a sami se navzájem inspirují a říkají si ty věci. Jak využíváte školní poradenský pracoviště pro třídnické hodiny? Pro třídnické hodiny vlastně ho nevyužíváme, ale jsme kruce. To znamená, kdyby někdo měl potřebu mít nás při té třídnické hodině, tak ví, že může přijít, můžeme tu hodinu spolu připravit, můžeme ji spolu utučit, nebo jenom můžeme udělat náslech a třeba zreflektovat, co jsme tam viděli, dát nějaké další rady. Pan psycholog se tam dostává častěji, hodně spolupracuje s třídními šestých tříd, kde nastavujeme pravidla nově vzniklého kolektivu, protože jsme spádová škola, takže se nám obmění kolektiv, takže ta spolupráce třídního se školním psychologem je užší v tu chvíli. Zajímalo by mě, jak ta motivace pro třídní je i nějaká finanční nebo nějaký benefity vlastně, protože dělám třídnické hodiny a dělám je dobře. To je dobrá otázka. Učitelé to mají vlastně jako hodinu navíc od té sedmé třídy. Přesce ne, protože to je normální hodina vycházející ze ŠVP, to znamená, mají to ve svém 22-hodinovém úvazku. Od sedmé ročníku už to tak ale není, ale mají to finančně ohodnocené, mají to v příplatku za třídnictví, to znamená, že se jim to jako finančně vrací. A samozřejmě, pokud se potom dějí nějaké věci, které jsou nad rámec, stojí za to je ohodnotit, tak potom ve formě odměn dostávají peníze i za to.
Kdyby teďka jste měla poradit jiné škole, proč to udělat, proč zavést pravidelné třídnické hodiny, proč motivovat učitele, tak jak byste je motivovala a zároveň, co byste doporučila ten první krok, co má škola udělat? Myslím, že prvním krokem je to, že všichni rozumí tomu, že to má smysl. Druhým krokem musím taky vidět, jak to mám dělat. To znamená, musíme si vybudovat možná nějaký systém na to, jak těm učitelům pomáhat, protože myslím, že to je opravdu jako o pomoci. Ne každý to máme v sobě, že umíme vyučovat tahle témata. A ti učitelé musí teda vědět, na koho se obrátit, kde ta témata najdou, mít třeba nějaký zásobník, nějakou inspiraci, zvát si odborníky, kteří nám v tom pomůžou. No a potom si myslím, že ten dopad je viditelný na těch dětech. Řešíme problémy ve škole taky, a kdybychom neřešili, byl by to zvláštní, prostě řešíme problémy, ale myslím si, že za poslední dobu jsme neřešili žádné hodně závažné problémy, že se nám díky těm třídnickým hodinám daří ty věci včas podchytit a nějak preventivně s nimi dál pracovat. Mm-hmm. Z toho teda určitě plynou i benefity pro žáky. Jaké benefity to jsou a jsou nebo byly nějaké benefity i pro ukrajinské žáky, kteří vám přišli do školy a vím, že ve větším množství? Možná dvě otázky pro žáky. Já myslím, že to je jedinečná příležitost, kdy můžou navázat užší kontakt se svým třídním učitelem. Myslím si, že to je hodně důležité, protože to je ten člověk, za kým chodí, pokud mají nějaké obtíže. Je to ten, kdo je ty 4 roky provází tím druhým stupněm. A pokud se nepodaří navázat kontakt, blízký vztah s tím třídním učitelem, tak se to vlastně nemusí povést vůbec. Mm-hmm. A je to nějaká vzpomínka. Zase mám člověka, za kterým se vracím a vzpomínám na něj. Je to určitě dobrá příležitost, aby se ty děti sebe víc poznaly. Já už jsem o tom mluvila, je to nějaká preventivní činnost, kterou děláme. Protože tím, že umožníme dětem, aby mluvili o sobě, aby poznávali, ale zároveň i sami sebe a poznávali ostatní, tak jim pomůžeme lepší rozumět světu, tomu, co se děje kolem nich. Naučíme je, jak ty problémy třeba i aktivně řešit. A to můžou být různá témata, může to být komunikace, můžou to být emoce, jak pracovat s emocemi. A může to být nějaká prevence opravdu šikany, ubližování si navzájem. Takže já věřím, že ten benefit nejen pro to působení teď na té základní škole, ale i do budoucna je veliký pro ty děti, i když oni to možná třeba nikdy nevidí. Zajímalo by mě, jaké benefity byly pro ukrajinské žáky, protože vím, že vám přišlo větší množství ukrajinských žáků, tak jestli jste vnímali pro ně usnadnění začlenění do kolektivu? My jsme k začlenění ukrajinských žáků přistoupili tak, že jsme je opravdu rozprášili do jednotlivých tříd. Nenechali jsme jako jednu velkou komunitu, protože jsme měli obavy, že už by se nám je potom nepodařilo začlenit dobře, že by se neadaptovali tak, jak my bychom očekávali. To znamená, že naše ukrajinské děti byly od začátku v jednotlivých třídách, opravdu od 1. do 9. třídy, jsou po jednom, po dvou a od začátku se účastnili i třídnických hodin. I když třeba z některých předmětů byli uvolněni, protože měli třeba výuku češtiny, tak naší podmínkou bylo, že chodili na ty pondělní ranní hodiny. A cíl byl jednoduchý, aby se adaptovali, aby se zvykli na spolužáky, aby se spolužáci zvykli na ně. Z začátku samozřejmě naráželi na komunikační obtíže, jazykovou bariéru, ale tím, že ty aktivity dost často jsou třeba i hravé, mají možnost se dostat k těm spolužákům jinak než při klasické výuce, tak jim to pomáhlo i v rozvoji češtiny. Já moc děkuji za rozhovor, za to, že jsme mohli být ve vaší škole, vidět hezkou třídnickou hodinu. Popřeju vám, aby se vám nadále dařilo tak, jak se daří a aby všichni učitelé byli spokojení a žáci rádi chodili do školy. Děkuji.